Vítam vás v novom a nezvyčajnom podcaste, ktorý nesie názov Premlčané. Názov sa nevybral náhodou a bude zameraný na nevypovedané témy, ktoré častokrát bývajú skryté a nezverejnené. A práve tie budeme rozoberať. Oproti mne sedí za mňa najväčšia československá legenda MMA scény a ja hovorím teda za mňa, že môžeme byť najviac vďační podľa mňa tomuto pánovi za to, ako zdvihol našu cenu v MMA, za to, ako na nás pozerajú ľudia a fanúšikovia a za to, kvázi, aké máme teraz v tomto momente výplaty v organizáciách, ktorých zápasíme, a to je one and only Carlos Terminator Vemola. Zdravím ťa. Ďakujem za ten úvod. Os. Tak to je, tak to je. Čistá pravda. Takže Carlos, vítaj v našom podcaste. Je pre mňa čest, že si toto pozvanie prijal, si v podstate prvý host historicky a rovno môžeme prejsť na debatu. Nebudem sa ťa pýtať, ako sa máš, ani nič iné, ale rovno prejdeme. Prvá taká téma je, či si pamätáš na ten náš konflikt, ktorý sme mali pred 4 rokmi. Či si to pamätáš a ako si to ty vnímal, lebo ja som to vnímal dosť, akože dosť negatívne, aj som mal dosť nervy, ale ty si to možno tak, že niečo sa ti zapamätalo hlavne, alebo nie, alebo ako si to mal. Čo, to si nevyrazil nechty, ja vôbec neviem, akým konfliktom. Ja viem, preto ja to vysvetlím divákom, aby vedeli, o čo sa jedná, lebo viem, že ty si mal toho veľa za tie 4 roky. Stala sa taká vec, že na Octagon 17, ja som mal vlastne zápas, to bolo v Brne počas korony so Strelčíkom s Poliakom, ty si nastupoval po mne, ja som prehral, dostal som tedy strašnú bitku a ty si nastupoval po mne s tým Norom, Robertson, ty si ho porazil a ty si bol vtedy po prehre za Tylom a viem, že eufória ťa chytila, zobral si mikrofón a začal si spomínať, nebudem menovať teraz zápasníkov, ktorých, že vymyslené hviezdičky Octagonu a povedal si 4 mená, už je to za nami, nech ich nespomínam, a povedal si Čepo. Ja som to nevidel, lebo ja som mal vtedy 4-0 a po prehre som bol akože strašne sklamaný, stratil som tú nulu a tak. A bol som na izbe a neviem, opúšťal som sa, prišiel som na tlačovku zbytý a ty si ma tam aj videl a tak. A ja som to nevedel, že si to povedal, aj šťastie možno, že som nevidel, lebo ja som zase taký nemára nespravodlivosť a keď niekto má nejaký problém so mnou, ja to chcem hneď riešiť. A ja som to zistil až o 2 dní, keď som prišiel domov, že som našiel v directoch správy, čo hovoríš na to, že Vemola povedal na teba, že je vymyslená hviezdička. No a ja som v tom... Okay. No a ja som v tom momente našiel, na teba som zhaňal kontakt a som ti napísal správu, že keď si myslíš, že som vymyslená hviezdička, že keď sa stretneme, tak prvé, čo budem mať po ruke, tak ide po tebe, že ťa napadnem. Ale tak to si ani nepamatuju, to bylo asi nějaké zápasové euforii a asi když byl ten krát 4-0, tak jsem ti ještě možná tolik neznal. Dneska už asi vím, že vymyslená hviezdička nejseš, ale já jsem reagoval tenkrát na ty lidi. Tam byl, hele, já jsem, mě furt vlastně Ondra Novotnej tlačil takový zápasníky, jako třeba Datilinka a Baba Jaga, a já jsem mu říkal, to jsou vymyšlené hvězdy, to nejsou soupeři pro mě, rozumíš, tak asi byl v tom, protože tady na Slovensku byl Borároš, a to jsem vždycky říkal vymyšlená hvězdička, protože on byl ze začátku dobrý, to stačilo, ale potom, když mu rostly ty, rostla ta sledovanost a rostla vlastně vůbec ta sláva. On nerostl zápasnicky s tím. On nerostl. Některý frajeři se zlepšují, ty se neustále zlepšuješ. V tu dobu, když byl 14, byl úplně někde jinde, ty se zlepšuješ. I Pirát se začal zlepšovat. Já jsem to kolikrát říkal, že prostě v té výzvě byl nic moc, začal se zlepšovat. Ale mi přijde, že u Borároše on začal hrozně slávno. Víš, sláva a prostě, ale nezlepšoval se. No. Já rozumím, že nenapredoval skillom, ale napredoval len ten, ako keby ta bublina okolo něho. Přesně mediálně. Ta bublina mediálně, tak jsem vás asi všechny hodil do jednoho koše, tak jsem mezi nima zmínili tebe. Ty jsi tenkrát byl newbie. Tak. Já jsem byl nový a já hlavně jsem přišel z undergroundu, čiže mě nikdo ako keby netlačil, lebo já jsem underground vysekal všetko a došel jsem jako nováčik do oktagonu. No nem a prostě jsem prehral zápas a hneď si ma ty zobral. Hneď si ma ty zobral podlne, tak ja som mal vtedy nervy a ešte si pamätám, ale musím uznať aj to, že môže každý hovoriť, kto chce, čo chce na teba, ale ja môžem povedať za seba to, že na to, aká si hviezda, aký si bol šampión, aj si šampión a aká si osobnosť, tak ja ako som ti napísal tie správy, ja to mám doteraz, ja som samozrejme chytil nervy, prepínak, tak som tam vypísal, čo všetko, keď ťa stretnem, spravím a tak, a ty si napísal, že kľud, že nemusíš sa mi vyhrážať, že ja sa omlúvam. A povedal si aj dvakrát, že sa omlúvaš a potom niekde si mal YouTube živé vysielanie a aj tam verejne si sa omluvil a ja zase viem priznať, keď niekto nejakú chybu spravia alebo niečo povie, čo nechce, tak ja som to úplne zobral, že koľko je to frajer, že nemusel by si vôbec,
ale si to spravil. Ale keby si to nespravil, tak ťa napadnem potom, keď sa stredneme. Hele, ja si myslím, že oba sme typy, že nejdeme pro ránu daleko a nikdy tak. Sme sa z nikoho neposrali, ale ja když niekdy nieco řeknu, a ja si to řekl po zápasové euforii, a když v hlavě zhodnotím, že to tak nemělo být, tak nemám jako problém vzít nějaké věci zpátky. No. Víš, třeba kolikrát jsem řekl o Kinclovi, že je idiot a za to bych se nikdy prostě neomluvil. Takže i jsem měl soudní výlohu s ním, kde jsem se omluvit musel, ale omluvil jsem se v podstatě za to, že je pitomec, protože on říkal, že jsem o něm mluvil jako o kamarádovi, já jsem nemluvil o něm. Mluvil jsem o někom jiným, takže z některých věcí někdy člověk neuhne. Ale tohle byla úplná blbost. Myslím si, že to úplně nebylo drama. To je to, že ty si to ani nezapamětal, lebo ty si to ani nemyslel tak a pre mňa to bylo akože dôležité. OK. Dostal by som sa k ďalšej veci, intimné veci, v tvojom živote ma kvázi nezaujímajú, lebo to sú veci, do ktorých sa podľa mňa zabredať nemá. Samozrejme, všetci si na tom zbierajú lajky, views. Ja môžem za teba povedať to, že pamätám si jednu kauzu, keď si bol v Tajsku, ty si docestoval deň po mne a ja som sa vtedy vlastne s tebou spoznal, čiže nemal som dôvod ťa nejako obraňovať, ochraňovať, ale vtedy sme sa spolu spoznali tým, že sme z jednej organizácie, vieme jednu reč. Tak sme začali spolu každý deň trikrát denne trénovať. Trvalo to nejaké 2 týždne. Pamätám si, že vtedy si mal prípravu na Kincla a vtedy vyskočila nejaká kauza, že si tam prišiel so ženou. Tak čo mi vieš k tomu povedať? Lebo ja som svedok, že ja som ťa so žiadnou ženou nevidel a bol si tam s dvomi kamarátmi, ktorých som tiež spoznal. Bol to René Rendis a Tomáš Lundák. To boli jediní ľudia, ktorými som videl, že si... No tak, ale lidi si asi nedokážou představit, ty si dokážeš představit, jak ten kemp tvrdý je. Já jsem nikdy na kempu se ženou nebyl. A ani jako ze svojí, protože tam seš furt neustále zbytej a nemáš prostě na nikoho. Trénuješ 3x denně. A poprvé po téhle té kauze jsem řekl, lele, víš co, tak já jsem tě na kemp nikdy nevzal. Tak do toho Tauska pojď. Ať víš, o čem to je. Zrovna pršelo. Ta byla furt na hotelu, nemohla se opalovat. A já jsem byl furt v gymu. Říkám, vidíš, jaký je život zápasníka, to není jako, že budeme chodit po večeřích, nebo že tě budu brát po výletech. Já jdu na trénink, já jdu spát, já jdu na trénink a já jdu spát. A žena sebou tě tam akorát sere. A nebo pak ti vadí, že máš někoho sebou, nemáš na ně čas. A když na ně čas máš, tak jsi pak unavený, rozumíš? Takže je to těžký. No. Ale lidi mě spojovali v životě s hodně ženama. Já si myslím, že důležité je, že já to zlelo mám vyříkaný a vždycky úsměvně říkám, že až mě začnou spojovat s nějakým frérem, tak to pak teprve bude průse. To už je na piču, no. To už je průse, no. No dobré, takže to ma tak zaujímalo, že či to nebolo možno aj cieľené, že si má mať titulový zápas a niekto ti to robil na svoj, že poslali nieko, aby ťa natočil alebo niečo, lebo išla pre tebou žena, ktorá bola o 2-3 metra a ani si s ňou nemal žiadny kontakt ani nič a zrazu také videá začali dávať na internet. Mne to prišlo tak, že ťa ako keby chceli rozladiť psychicky pred zápasom. Ale tých vecí od nich bylo hodne. Ať už to bolo domovní prohlídky a policejní vyšetřování a tak dále. Bylo to úplne zbytečné. Kauza života, ktorou nedělali to ani dobře. Když by mě chtěli jako jeho zabrat s nějakou ženskou, tak zaplatíš nějakou prostitutku 100 euro, ať se mu jde koketovat, ať za mnou dotírá, někdo natočí z dálky, neudělali to ani dobře. Ale třeba to byla skoro náhod, já nevím, dneska už je to úplně jedno. Bylo kolem toho akorát velký halo, zase jasné. Velká sledovanost a mě to doma žádný zle jako neudělalo, takže... A díky tomu se moje žena poprvé podívala do Tajska a já bych vůbec nevěřil, že to bude destinace, která se jí bude líbit a zalíbilo se jí tam, ale to si tam teda beru znova. Ale za lepšího počasí a ona musí trávit ten čas u bazénu, zatímco já trávím čas v gymu a mezi těma tréninkama spím. Jo. To musím uznat ináč, keď som ťa vtedy spoznal, tak vedel som, že si veľký drič a naozaj ja o sebe tvrdím to, že nič iné nerobí, len trénujem a makám, ale tam som videl, že ešte viac sa dá makať, že už keď sme boli fakt rozbití po dvojhodinových tréningoch, ty si zabil, že o 8 ideme robiť fízu a ešte sme robili hodinu aj pol fízu, tretí tréning denne a každý deň to bolo dookola to isté. Čiže aj za to vlastne, aj tam si ma motivoval, že si to dvihol u mňa ešte ako keby najvyšší level, že ešte keď si myslím, že makám veľa, tak nemakám, lebo viem, že ty makáš viac. Ty si bol najväčší drič a potom som spoznal Procházku a ten trénoval 9 hodín, kámo, tréning. Ja som bol s ním potom v Tajsku, v Bangtau a on trénoval, kámo, od 8 do 2 to bol prvý tréning. Od 8 rána do 2, to som normálne nezažil. Ja už vám, že poď už domov, že to aj nie je dobre. Že nie, že on si ide svoje. Takže tak, povedz mi prosím ťa, že ako si sa dostal do Anglicka, že za akým účelom si tam išiel a či si vedel jazyk? To som vôbec nevedel. To som vôbec nevedel, ja som tam šiel za jedním
s jedním důvodem za kulturistikou. Tady v Čechách nebyla, tak jako tenkrát jsem nedělal MMA, ale ještě nebylo MMA, tak jsem vyjížděl do světa. Ale tenkrát jsem byl zblázněný do kulturistiky a v časopise jsem našel anglický fitko, kde trénovali hvězdy jako Charles, Clymont, Eddie Abu, Dorian Yates. A já jsem je chtěl vidět, já jsem tam měl na víkend a tak mě tam chytlo, že už jsem se nevrátil. 15 let, nebo prvních 5 let jsem se nevrátil vůbec a pak jsem pendloval, ale tam to v Anglii si mě změnil život. No. Jo, a išel jsi tam vlastně za to kulturistikou a prvá robota byla? Hele, první hnedka bylo v tom fitku, já jsem tam měl, na víkend měl jsem je zpátky a já jsem už tenkrát v té kulturistice jako mladý kluk byl dobrý, ve mně viděli talent, říkají, kam bys jezdil, tak tady zůstaň s náma, můžeš uklízet fitko přes týden, dáme ti o víkendu práci na dveřích, přiděláš si jako vyhazovač, než si uděláš licenci a pak budeš lidi každý den. Držel jsem se hlavně kolem Poláků, protože jsem jim rozuměl, který měli anglicky, takže jsem s Polákama po víkendech hlídal. Přes týden jsem bydlel ve fitku, chrápal jsem tam různě na zemi, nebo kde se dalo. V tom, ty fitka už tenkrát tam byly napřed, to je 15 let zpátky, ale v tom fitku se dělali snídaně, obědy, večeře pro ty kulturisty, tam se vařilo, takže já jsem se tam i nažral, byl jsem tam od rána do večera, spal jsem v gymu, ale miloval jsem to, trénoval jsem a žil jsem svůj sen. Najednou jsem o víkendu dělal v klubech, v obrovských lombardských klubech, na hodinu jsme tam brali pomalu, co tady berou vyhazovači za celou noc, takže pecka. To ma je zaujímalo v podstate, že robil si na tej bráne, že či si vedel z toho prežiť, lebo ja som robil takisto od 17 rokov, ja som robil 9 rokov a ja som mal, a nebudem hovoriť akú sumu, lebo to je fakt smiešné a veľakrát som bol v takých problémoch jednonohou, ako sa povie v base, že ja by som nevedel vyžiť z diskotek, keby nemám popri tom ešte nejaké iné roboty, že ako si to mal ty, že či si vedel z tých, že koľko si zhruba zarobil za noc. Ale ja som měl obrovský štěstí, že ja som vlastne nebol z bohaté rodiny, ale ja těma klubama som si prišiel na obrovský peníze. V Anglii se dá ako těma klubama vydělat. Nehledě na to, že tam ty kluby jedou od pondělí do neděle. Takže to není, tady si nevyděláš, že děláš pátek, sobotu. No jasné, to tam děláš od pondělí do neděle, 7 dní v noci. A já jsem ještě potom, když jsem si udělal licenci, tak já jsem dělal v hospodách, třeba od 6 do 12, a pak jsem šel od 12 do klubu, kde bylo otevřeno do 8 do rána. Takže já jsem měl dlouhý šichty. A dělal jsem ty nejhorší čtvrti Londýna, do kterých jsem se dostal. A tam jsem bral až 30, dejme tomu 30 euro na hodinu, tak jsem, že jsem dělal 10 hodin denně, takže za noc si udělal 300 euro, krát 7, jo, takže si dělal 2000 euro týdně. A to jsem tam, a teďka samozřejmě, že na těch dveřích přišly situace, kdy jsi mohl krásně přivydělat, protože můj klub byl oblíbený, tam byly obrovský fronty, předbíhány ve fronty, zabereš dopředu, dostaneš 10 euro, 20 euro, rozumíš, takže já jsem se velice rychle naučil, jak si vydělávat, ale zrovna když jsem se potom, ono to chvilku trvalo, když jsem se dostal do tohohle prestižního klubu, ve kterým nikdo nechtěl dělat, protože to byl prostě Tottenham, to jak Brooklyn v Americe, jak si pamatuju na ten svůj první víkend, to byl Bank Holiday víkend, že tam byla pátek, sobota, neděle. Já jsem tam dělal v pátek a najednou jsem byl v klubu, který byl play, prostě ženských těch vyhazovačů a já jsem říkal, tady chci bej, tady chci zůstat, já si musím udělat jméno. Dělal jsem tam první víkend, kamaráde, mě bylo 18 let. Stala se mě věc, na kterou v životě nezapomenu, protože hrozně jsem tam chtěl zůstat a chtěl jsem ukázat tomu majiteli, že jsem o mě říkal, že jsi Čech s koulema, že máš koule, že jsem do každé pozici šel, vždycky jsem toho majitele hlídal. Dělal jsem v pátek, dělal jsem v sobotu a je to ten první víkend, jako jestli tě vemou nebo ne. A že projedeš. A jestli projedeš. A přišla neděle a na nás vlítli anglický gypsy s lopatama, kamaráde. Přišli s lopatama, majitel byl 65-letý pán, ale nebyl to žádný kulturista zápasník, ale měl koule. Nikdy nás tomu nenechal. I když měl prachy, nikdy nás tomu nenechal, byl v tom s náma. Jenomže první dostal tou lopatou a zlomili mu takhle ruku. Tyvo. A my všichni, jakože toho majitele musíme bránit, on platí naše výplatu. Tyvo. My jsme, to bylo třeba 5 frajerů s lopatama, vyskákali z dodávky. My jsme jim tu lopatu sebrali a mlátili jsme těma lopatama zpátky. Jenomže průser byl, že oni třeba 3 nebo 4 utekli. A teďka jak mlátíme, jak seš přeplej, víš, tak dva zůstali ležet na zemi. Kámo, mě bylo 18 let. Já jsem je nemohl probrat. Já jsem je fackoval, polejval vodou a zůstali ležet v té recepci. A já říkám tou svojí lámanou angličtinou, neumím anglicky, tak říkám majitelovi, call ambulance, ambulance. A on říká, jako ambulance? Ty chceš sedět do konce života? Žádnou ambulanci nevolej. A já říkám, počkej, já jsem to furt jako nechápal. On říká, ty se jako chceš nahlásit, že jsi tady umlátil lopatou? Říkám, ale já jsem nechtěl. On říká, on ti se rovná to, že jsi nechtěl.
Říkám, nikomu nevolej, ty vole. No, já si říkám, jako co budu dělat, mě bylo 18 let, ty vole. On říká, hele, dneska je neděle, v pondělí vyvážej popelnici, běž dozadu a přiroz popelnici, mrskneme do popelnici, říkám, děláte si prdel. No. Zavolejte ty vole záchranku, on říká, tak si ji zavolej, ale beze mě. Všetky by zavřeli, keby něco bylo. Já říkám, to prostě ne, a mě nejmladšího poslali pro tu popelnici, kámo, mě bylo 18 let, já jsem tlačil tu popelnici, já jsem brečel, říkám, ty vole, já jsem tady první víkend, co já řeknu rodičům, že jsem ty vole, ty vole, já jsem tam normálně dotlačil tu popelnici se slzama. Teď jsem šel s tou popelnicí, otevřu tu recepci, říkám, kde jsou oni, utekli. A říkám, kurva, to mě neříkej, když nešli, takže se probrali a utekli. Do dneška si děláme prdel s klukama, říkám, bez tak neutekli. Vy jste mě tenkrát ještě neznali, vy jste mě nevěřili, Bůh ví, kde jste zahrabali. Povedali si, že utekli, ale přesně vím. Bůh ví, kde zůstali, jak to byla moje první zkušenost ten víkend. Ale majitel hnedka přišel a podíval se mi, říkal, to máš úplně dotrhanou košili. A říkám, já nemůžu zítra přijít, já nemám prachy na novou. Tak mě dal prachy a říká, kup si novou. Já tenkrát ještě nosil náušnice, které mě v té bitce vyrvaly a spadly na zem. On říká, ty náušnice taky něco museli stát, ještě mi dal kvůli 100 euro, říká, kup si nový náušnice a zítra tě tady čekám, seš Čech, který má koule. Říkám, ty vole, já jsem u té popelnice brečel, ale to jsem jim neříkal samozřejmě. Že jo? Takže... Ale tak spravil si si meno a ľudia, čo to nezažili, takéto situácie nevedia, že ako to človek prežíva. Ja som robil tak isto ako ty, ale najväčší podnik na Slovensku, Strednoslovensku ministry of fun, a tiež to, takúto istú situáciu som mal, že týpek napadol kolegu a napadol šéfa SBSky, tak ja som sa ho zastal. Aj toho druhého, trafil som ho tak, že padol, nevedel sa postaviť. V tom momente ma napadlo, že koľko ja som zabil človeka, takto ma rodičia nevychovali, že oni budú hotoví. Môj otco v živote nemal konflikt, mama nemala v živote konflikt. Presne to, čo ty 19 rokov rozklepal som sa, že čo teraz spravím. Že ja budem ten najhorší človek na svete, ale pritom som sa bránil a bránil som svojich kolegov. Tak prvé, čo ma napadlo, možno by som to nespravil naozaj, ale prvé, čo ma napadlo, že idem po auto, zoberieme ho cez zadný chod, hodíme ho do auta a vedľa je Hron, to je taká rieka u nás, vieš. A začali sme ho brať za ruky, za nohy. Víš, aký si grázl? Ja som hnedka chcel bola v ambulácii. Mne to akorát bol zakázal. Ale neviem, či by som to dokonal, lebo už som mal v hlave, lebo to bol strach. Mladý chlapec, strach, adrenalina, nevieš, ako máš zareagovať. A videl som, že sa neprebera, oblievam ho, odlofackám ho. A zrazu ten psychopat sa zobudil z ničoho nič. Kámo, ja som od šťastia normálne sa pozrel, oči mi zaligotali, zabil som mu druhé za ucho, zase odpadol, ale vedel som, že je živý, takže som ho už iba počkal, kým sa prebere, postavil som ho a poslal som ho preč. Ale potom som si myslel, že ma bude udávať a tak nakoniec všetko dobre dopadlo a ešte sme aj kamaráti teraz, takže týmto pozdravujem aj toho kolegu Tomáša, čo som sa zastal, Marka. Takže tak, no to ma zaujímalo, že najnebezpečnejšia príhoda, ktorá sa ti stala, to v podstate bola asi táto. Asi táto. No, tých nebezpečných, tam bolo ako samozrejme víc, on to bol Brooklyn a jo. Ono to na mne sa... Huligáni, kámo, Londýn, to je Tottenham, West Ham, Chelsea, yes, to je Extrém, Millwall, to sú najhoršie skupiny. My sme byli vedle Tottenhamského klubu, na té hlavní ulici. No a ono sa to... Jako se mělo hrozně rychle. Tady se stala tahle bitka a to byl můj první víkend jo, v tomhle klubu. V tomhle klubu jsem dělal jenom o víkendech. Tak týden jsem dělal v hospodě se nějak a přijdu další víkend, to byl druhý víkend, co jsem v práci a tam je ten vlastně hlavní vyhazovač, ten kápo říká, pojď, jdeme domů. Říkám, jak jdeme domů? I'm not go home. Angličina to tam, no? A on říká, ne, kámo, jdeme domů. Viděl jsi, jaký tady minulý týden byly bitky a všechno on nám nechce přidat. Všichni odcházíme. A teďka všichni vyhazovači odcházeli a ten majitel tam stojí sám. A on říká, co ty děláš? Asi jestli on prostě jim nepíš. Říkám, hele, šéfe, I'm not go home. Já tady zůstanu, ty vole. Já tady zůstanu. On říká, děláš si prdel, tady bude 1000 lidí. Zůstaneš tady sám se mnou. Ještě tam zůstal manažer, měl 2,10 metry Gareth. Říkám, hele, já prostě nejdu nikam. A my jsme tam zůstali, já, manažer a tenhle ten majitel, ve třech, na tisíc lidí. A když viděli, tam jsou vyhazovači, jsou v uniformách, no tak se to celý večer rvalo. Ale já nevím jak, jestli jsem měl takovýhle štěstí, nebo co se ten večer stalo. Oni se rvali, ale nikdo ne s náma. Oni se prostě rvali mezi sebou. Protože jim, viděli, že tam stejně jsou vyhazovači, my jsme jim byli jedno, oni se rvali mezi sebou. Já jsem jenom lítal, jenom jsem to vyhazoval, zavíral dveře. Priatelia, takže máme tu koniec a celú necenzurovanú časť nájdete na Hero pomlčka premlčané. Domovní prohlídky a policajní vyšetřování. Veľakrát som bol jednou nohou a base, stal ten psychopat, stal to pič. To je v prdeli. Kurva, to mne neříkej. Povedz mi o tých bitkách za peniaze nelegálny. Kincel? To hovado. Ivote, to hovado. A ja bych mu neodpustil nic, ja bych mu neodpustil ani pozdravení. Ten se s tím netají, ten sype. To je normálne blázen. Kecaj.
Keca, dejte mi třikrát tolik, co mi dává OKTAGON a jdu. To je všichni proti všem, 2-2, 1-1, blbej proti hluchýmu, to není MMA. Já furt nevěřím, že je lepší. Jsem přesvědčený o tom, že ho můžu porazit. Já nechci celé život takhle. Attila Zmeko po té výhře. Jsou vymyšlené hvězdy. To ne... Keď si myslíš, že jsem vymyslená hvězdička, že to všetko, keď ťa stretnem, spravím a tak. Přesně vyrazil nech. Tak ťa napadnem, potom keď sa stretneme. Išiel by si so mnou do boxerského zápasu? OKTAGON FNC. Všetky peniaze ti dám, čo dostanem. Díky moc, ja som boss.